Zdar. Tak, máme tady Ondru a jsme tady na tom takovým začátečnickým spotu. Je to tady absolutně ideální pro lidi, co neumějí vysoký bunny hop a chtějí si trošku zaserkovat. Tak Ondro, ty jo. Pěkně. Pěkně. OK, tak rozhodl jsem se pro long manuál, tak uvidíme, kam to až dám. Ale rozjezdám prostě tamhle od křižovatky. A tady začíná ten obrubník. Jo, jak začíná ten obrubník, tak tam začnu dělat manuál. Víc to nejde, už to nejelo. Hele, ale co jsem viděl? Tam vzadu je bob, kámo. Počkej, ty vole. Co to kurva? Tak seš blázen. OK. OK, zapadá nám slunce, takže na to dneska kašlem, už je i celkem zima. Budeme muset počkat na to, až bude v létě trošku díl světlo a už určitě... Prsty, no. Prsty tě zima, už necítím. Ne, asi. A v létě to určitě bude lepší, vrátíme se navíc potu. Dneska to bylo spíš takový rozehřívání, abych vám tady představil tady Ondru. A do budoucna si určitě čekejte víc videí. Nezapomeňte kanál odebírat, lajkovat a u dalšího videa čus.